Tak ahoj všem příznivcům Škodovky Oktávky, já vás zase zdravím. My se dneska pustíme do dílu 96 a dál. Já jsem jenom chtěl avizovat dopředu, že jsem se konečně pustil do té nejhnusnější práce ever. A sice jsem přeskládal minulý týden všechny ty dráty, které dementně vedly tím motorovým prostorem, že jsem je natáhl do těch blatníků. Tak jsem rád, že to mám za sebou, tak to je možná důvod, proč se vidíme trošku později, protože já jsem se tomu musel pověnovat a to neuděláte za jeden den, takže mě to trošku jako zabralo času, ale už to mám za sebou, takže můžeme pokračovat dál. Tak, takže ta 96, pustíme se do ní, já už tady mám nachystanou kastli, protože už se budeme vlastně věnovat nějakým takovým, řekněme, i dokončovacím pracem. Tak, šup do toho. No, už se nám to blíží pomalu jako do finále. Už chodí zadní kapota, jsem tam viděl, zadní světla, takže už toho fakt moc nezbývá. Tak co tady máme pěknýho a co nás teda dneska čeká a co nás nemine. Takže jak vidíte, v té 96 už se pracuje právě s celou karoserií, s tím celkem. A i když se člověk podívá na ty šrouby, na ty VMK, to jsou fakt takové, jak já říkám, do tanku nebo do buldozeru. Jsou to velký kusy, takový jako fakt jako obrovský šrouby. Tady jsou nějaký krytky z osvětlení SPZky, takže máme vysypáno a jdeme na to. Takže první tady, co se budeme tady dělat, kompletovat, se to teďka blbě otáčí, protože tam je ta palubní deska, člověk to jako musí nějak rozumně chytat, aby ji neodlomil. Tak a první nasazujeme tedy ten víčko nádrže, včetně těsnění. Tak se hlavně podíváme, jak vypadá, tak těsnění je dobrý, těsnění je gumový, tak to je jak na skutečném autě, to je jako hezká věc, to se mi líbí. Mně se líbí, když ty věci technologicky sledují skutečnou jako podstatu věci. Tak a víčko, jak vypadá víčko? No, víčko vypadá dobře, až na to, že tady v jednom místě, kde je teda odlomený, od toho, no tak ten vtok opět se postaral o to, že se to odlomilo až do toho černého plastu. Takže zaprvé si víčko začistíme, aby tam nebyl ten střep, který mě tam rozčiluje. Koho by nerozčiloval, trošku ho začistíme. Trošku ho zapilujem. Kde to je? Tady, já už jsem to docela i hodně jako dobře začistil. Tak trošku ho zapilu, ať nemá takovou tu ostrou hranu. Takže ono, jak to vylomí, tak... Tak a samozřejmě molotov dodělá zbytek. Musíme si to tady narazit na to párátko. On to trošku drží, protože samozřejmě musíme to tak, to bude jenom takový jako dotek. To nebude žádný velký lakování. To normálně zmizelo v té lampě, tady to je ťuk. To bude takový fakt jako ťupnutí. Tak, je to zaťupnutý. Ťup, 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 ťup. Tady taky trošku drbnutý, tak. Jo, a tady taky trošku odřený. Jo, takže mám zaťupaný. Tak, tady si ho nechám chvíli, jak tady se chvíli suší. Tak a podíváme se zatím dál. No, dál tady máme právě tu konzolu toho osvětlení SPZky,
Podíváme se, jak vypadá ta. No, tam je největší pruser, že oni to zásadně odlamují do těch nejvíc pohledových ploch. Jo, to prostě je úplně jako na vstek, že oni kdykoliv to prostě odlomí, tak to odlomí do té pohledové plochy. Jako to, já si myslím, že to je prostě program. To se asi s tím nedá nic jiného dělat, protože nemůžou to odlomit nikde jinde, než tam, kde je to vidět. Kde to prostě leze ven. Tady je taková prostě linka, která jakoby imituje těsnění taky. Tam je taková gumička. Samozřejmě podíváme se, jak moc to bude pohledový. Takže to přijde sem, to je jasný. A na to přijde výkon nádrže. Tak já si myslím, že to ani není taková hruza. To ani člověk jako nemusí moc tak jako řešit. Ale já tyhle věci prostě řeším. Protože tam prostě patří barva. A špatně to vidět. A ta barva tam není nanesená, tak já se sa jí musím potopit, abych na to viděl. Takže tam se musí udělat jakoby ta linka, která imituje tu gumu těsnící. Naštěstí to jde docela dobře nalakovat, protože je to v hraně a je tam taková drážka. No. Takže máme další věc natřenou, takže my z toho, aby jsme ji instalovali, taky tady budeme další věc sušit. Patrně. Tak. Jo. Takže další věc tady na sušení. Naštěstí tyhle ty barvy, ta poska, to zasychá strašně rychle. Takže jsme si zase jakoby nepomohli, protože zase se nikam neposunem. No tak půjdeme zatím zase kousek dál. Zase je to nějaký krok, který nemusíme teďka dělat. S tím, že ještě tam musíme zasadit tady ty levý a pravý sklo. Takže než to uděláme, tak si to aspoň zatím nachystáme. To je dobrý, že když to aspoň takhle dají i s tím blistrem, tak člověk si to může sám naladit, jak si to odcvaká. Tak si je tady dáme bokem. Ať je nestratíme a budeme si hrát kousíček dál zatím na autě, než nám zaschnou ty barvy, pak si to namontujeme. Protože nás stejně čekají dveře. A co to tam ukazuje? Futro. Aha. Takže jdeme na to. Jdeme to obrátit. Možná budu muset přepnout na ten jiný režim, no, protože musím dostojat, takže dám si, uvidíme, jestli to vyjde. Tak, zajímavý ty futra. Pěkně to tady instalujeme, já už jsem si přimontoval dveře, tak jenom jako na fórovku. Aby mě nebloncali někde ve volném prostoru. Tak, jak tam vidíme. A jo, docela tam vidíme. Takže krásný, jak používají to slovo futro. V životě neslyšeli slovo zárubeň. Tak. Takže tady bude určitě označený levý pravý, tak tohle je levý. Opět teda je nutná jeho úprava. Povrchová, protože tam má pěkně udělaný ty nálitky, tak to levý docela jde, to pravý je na tom hůř, už jsem se díval. Tak tam hodíme. Jak to tam přijde? APčkem. Dovnitř takhle nějak. Jo, takhle, jasně, jasně. A APčkem přišroubujeme. Docela tam sedlo. Je dobře.
Takže jak říkám, je to na dvě APčka. Tu šroubu, aj, to je tak, když ten člověk pohne. Takže jedno, druhý. Jasně, tak já se trefím jenom do jednoho. A nebudu to ještě dělat, protože tam mám dveře a šel bych šroubovákem do dveří. Takže já napřed zhodím ty dveře, které, jak říkám, jsem si tam tak jako heftnul nějakým šroubem. Protože samozřejmě dodřít si dveře, protože jo, nemá smysl, takže znovu tedy, jak oni říkají hezky, futro, jako je to používané slovo, to jako bez debaty, akorát není teda spisovný. Tak. Tak máme jedno APčko, teď to druhý. Mohou by vidět, jo, už to tam je. Však musím na to dávat trošku bacha. Tady ty plastové díly se rádo praská. Na druhou stranu to tam zase musí být usazený tak, aby to tam drželo. Tak. Tady ten šroub jde jako trošku ven, ale to tak má, ten nemá díru. Tak. Teď teda právě uděláme ještě to druhý, takže ještě ty druhé dveře musím shodit. To už budeme spojovat vlastně tu karoserii dneska do celku. Dívám se, že už se k tomu bude dávat i ten předek. A jak říkám, největší pakárna bylo předělat ty dráty z toho motorového prostoru. To jsem u toho fakt umíral hruzou. Tak tenhle ten díl je teda dost jako škaredej. Ten teda musím taky upravit. Au je, protože to píchá tady na této straně a člověk si to vráží do ruky. Takže nasadíme tam ještě druhé futro na druhou stranu. Tak. Druhý APčko. Tak toto je taková montáž jednoduchá. Táhnem, máme. Jo? No. A teď už teda budeme montovat ty dveře, protože teď už je čas. A já ještě teda při té příležitosti, jak jsem předělával kompletně ty dráty, tak jsem samozřejmě zkoušel veškerou elektriku, protože to je důležitý. To musí člověk pořád vědět, že ta elektrika, kterou má nainstalovanou, je stále funkční, aby to nezjistil, až ten model potom složí. Takže teďka půjdou ty levé dveře. Se díval, že trošku úplně nesedí do karoserie, tak možná člověk bude muset trošku přiohnout. Takže ty se nasazují, tady na rozdíl od jiných modelů jsou tam takové tady velice subtilní plíšky. Tak
Ale sedly tam pěkně ty dveře. Samozřejmě tady ta barva dole je slitá, má takový ten rantl, klasika. No a ty se přišroubují třemi šrouby typu SM. To už jsou taky takové velké kousky. Moment, to se uklidím. Tak já jsem tam měl takový jako docela velký šroubky i předtím. Ty jsem tady samozřejmě z nějakých historických, ale tady ty vypadají ještě o něco jako mohutněji. Takže 3 SMK do pantu. Říkám, začnu od prostředka. Říkám, má docela velký šrouby do dost jako subtilního pantu. A tak to samo o sobě asi ničemu nevadí. Je tam tak jenom nastrčíme, pak je dotáhneme aligošem. Už to bude končit, no. Tak vždycky to člověk se s tím 2 roky dělá. Těší se, až bude konec. A když je pak konec, tak je mu líto, že je konec. Protože zase nemá co dělat. Pak to auto skončí tak, jak se s Fiatem, jo. Jsem s Fiatem byl pořád a teď prostě Fiat stojí už třetí měsíc v policii a práší se na něj. Tak. Dotáhneme, uvidíme, jak budou ty dveře sedět, protože u většiny aut ty dveře musí být trošku povolený, aby vůbec jako byly funkční. Aby vůbec se jako dali otevírat. Takže uvidíme, jak tady. Ty vole! No to je otevření normálně, tak to jsem ještě neviděl. Tenhle pan fakt umožňuje těm dveřím se otevřít. Ne do úhlu 90 stupňů, ale snad jako 100, 110. Ale sedějí pěkně. Tady trošku na tom vrchu jsou takový jako... Jo, tak to spustíme. Na tom vrchu jsou takový trošku jako vytlačený ven z toho sloupku. Tak, už jsou dobrý. On to musí člověk občas za použití mírného násilí trošku dopasovat. Tak, jo. Sakra, zase se jim nechce nahoru. Aha. Tomu okýnku. Já přece jenom bych nerad tu kličku zmervomocnil. Tak, už jsou tam a držej dobře. Tak, teď úplně stejná operace na druhou stranu. Čili teďka nás čekají. Hej, jasně, vlastní vahou se nám otevírají. Teď nás čekají ty druhé dveře. Jasně. Ale drž, potvoro. Tak, a trošku asi tady vypodložkuju tím Lagerfeldovým nedostižným cidičem. Tady na tom něco vidíme. Takže úplně stejný průběh operace. Zapustíme dveře do kastle a přišroubujeme. Tak taky trošku jsou nahoře takový jako odestáty jak uši. Tak je taky, když tak potom trošku přihneme. Takže další 3 SMK. Opět začnu.
prostředka. Musím říct, že zatím to byly nejlíp sedící dveře v historii, co jsem kdy měl. Vždycky dveře jako je kauza. Jsou kauza, je kauza. Ty dveře jsou kauza. No. Tak. Přitáhneme alikátorem. Tak a vyzkoušíme, jak choděj. Tak, tažený jsou. Tak říkám, zkoušíme, jak fungujou. A tak, tady ty sedějí docela pěkně. Otevírají taky pěkně, taky hodně. To pak musí člověk dávat bacha, aby je neodrbal o ten blatník. Trošku se hýbou. No to se to hýbe na tom pantu, no, tak ono to musí mít trošku vůli, že jo. Se to trošku v tom pantu hýbe. Fakt je ten, že když je to pak úplně bez vůle, tak ty věci jdou jako strašně jako tvrdou a to je blbě. Tady ty se tak nehybou. Tak, jo. Takže máme dverca, jak říkají na Valašsku. Ale fakt, že to jejich hýbání je takový, jako že aspoň to má jako nějakou vůli. A tady se mi to úplně nelíbí, že to má tu vůli. Oni jako padají. Jo, no, že zase když nebudou padat a budou tady, tak zase budou mít díru tady. Jo, padají docela dobře. Jo. Pohodě, takže dveře dobrý. Tak. Zavíraj, otvíraj. Takže dveře hotovka máme. Jak si trošku vycídíme v okna. Jsme si je samozřejmě zachytali. Tak, což nám jako úplně nevadí, protože na okna máme speciální leštič. Tak. Dobře. Tak. No, takže máme vystaráno. Jsme říkali, že nám dokonce i fungují ty křidílka, že se dají ovládat tou klíčkou, což je dobrý. Se dají otevírat a zavírat a klíčka dokonce jako nám pracuje na tom šroubku, což je fajn. Tak. Jo. Tak si je zavřem, ať nám tady nebloncaj prostoru. Tohle je jako super, že to udělali i funkční. Můj udělají u té stovky, tam je velice podobný systém. No a dalším krokem je už právě připojení toho předního dílu. A protože my už tady máme usušíno, tak si doděláme ty zadky, které jsme opustili. Takže především tedy nainstalujeme ten to víčko té nádrže. To se teda šroubuje CPčkem, takže to budeme muset se tady na to připravit. Jo. Mám ho tady. Tak to je jako blbý, když u toho člověk musí stát. Ale je to praktičtější, než u toho sedět. Protože tady při té manipulaci s tím velkým autem už se jako blbě v sedě dělá. Hop, jasně.
Toto nenávidíme. To člověkovi vždycky spadne až na zem, jako jo. To nemůže nikdy spadnout jen na stůl. To se vždycky musí zakutálet až někam kilometr úplně pryč. Tak, tady je osazení. Takže tady jako nasazení špatný není možný, protože je tady klasický Dčko, takže když se podíváte, to víčko vám vyjde krásně do toho, do té hrany. Tak, tím CPčkem ho teďka přišroubuju. Jak se říká, když se přišroubovává něco vrutem? Přivrutuju, je blbost, že? Prostě šroubuje se, šroubuje, hotovo. Jestli je to vrut nebo šroub, tak se prostě šroubuje. Tak si opět tady půjčíme od pana Lagerfelda jeho krabičku. Ať si to můžu tady opřít. Mi to, protože to auto je takový, že mi to furt padá úplně blbě. Tak, teď se tam budu muset dostat nějakým. Tak, ukáž se. Jo, teď mi svítí slunce přímo nad hlavou. Tak, musím si to přidržet, ať se mi to netočí. Tak, je přišroubovaný. Jsem si to tady celý umastil. To člověk drží. Ale máme kvalitní laštěnku, takže nám tohle vůbec nevadí. No to, jak je to prostě ty boky, jak jsou jako poškrabaný a ty světly je to vidět. Nejsou poškrabaný, jsou jako zamatnělý, jak to bylo, jak je to v těch plastových blistrech balený. Tak. Tak, pěkně. Hezky, jak je to hází shiny. Teďka, jak je tam to víčko, tak je vidět, jak ta barva kolem něho je taková jakási, no, jako potentovaná, no. Kolem toho víčka ta barva není úplně dobrá. Tady má jako prasklinu trošku. No a to se nedá nic dělat, to řešit nebudu. Má to takový nálitky. To řešit prostě nebudu, protože to bych se z toho musel prostě zbláznit. Tak. Takže máme víčko nádrže. No a teď si teda doděláme už tu koncovku té ne koncovku, ale tu konzolu toho osvětlení té SPZky. To musíme samozřejmě auto točit, jo, tady já nevím, jestli to vidíte, ale tady má ta barva takový jako stok a prasklinku a tady nesedí ta, tady nesedí ta střecha, tady je prostě díra, to se nejlíp ukáže vždycky na nějakým listu papíru, jo, že se tam dá prostrčit, dokonce složený list papíru se tam dá prostrčit. Jo. To jsou nepřesnosti v té výrobě a z toho jako mám 11 aut na skládání a naučil jsem se už, že reklamovat má smysl jenom něco, protože třeba u Žigulíka jsem reklamoval třikrát kastly a furt to chodilo blbě, jo. Teď tady mám 4 kapoty z Lady Nivy, jo, a furt jsou špatný. Prostě ty díly jsou špatný už z výroby a samozřejmě, když je něco odřenýho nebo tak, tak se to reklamuje, ale jestliže je tam nějaká výrobní vada, tak ona je v těch dílech furt. Tak, jdeme na to. Takže tady už máme dodělanou tu, ještě tím pádem je to o to lepší, že ona je matová, takže tady je taková dole taková lesklá, tady je tak správně matová, že to vypadá fakt jak echtovní guma. To všichni, kdo teda máte o to zájem, tak tady ta poska v barvě 24 je vlastně mat, v podstatě imitace gumy.
No a my tam teďka nacpeme ty světýlka, nebo to nejsou světýlka, samozřejmě to jsou ty kryty na ty světýlka. Takže tady máme jeden. Máme ho dobře nebo blbě, musíme se podívat. Oh, oh no. Tak, patří to takhle, musíte to správně zorientovat a samozřejmě, aby vám to tam šlo, tak to nesmí mít otřepy a ono to zase má ty otřepy, protože je to plexi a no to má takový jako nálitek na ty hrany, který když to držíte v rukách, tak je v podstatě téměř neviditelný, protože je to fakt jen takový jako milimetrový chlup, ale když to potom má sednout do toho otvoru, tak i ten milimetrový chlup udělá prostě svoji práci a díky němu to tam nejde. Tak. Tady to furt je kurník. Já to prostě vždycky, to není vidět, a že jak se to tam člověk pokusí dát, tak to vidí. Jaká je tam ta hrana. Tak, třetí pokus. Už by mohl být úspěšný. To je docela pitomá práce, protože člověk musí trefit ty dírečky. Vůbec se to do těch dírek jako nechce dostat. Tak to je úplně blbě. Já se podívám, že tam nedávám špatný díl. To musím uvěřit. On má svůj konus. Ne, to nemůže, to nejde, stranově zaměnit. Ono je to i proto udělaný, že každý má ty kolíčky v jiném místě. Jenom je tam dostat. Tak, už jsem trefil dírečky. Teď teda musím vzít ten... Tady tu věc, která mi to umožní zatlačit. Tak. Protože tady samozřejmě musíte dávat bacha, to nezlomíte. Aha. Zatlačit to tam jde dobře, ale... Žádný násilí nepoužívat, jo? Žádný násilí. Tak. Teď ten druhej. Uvidíme, jak ten druhej vypadá, v jakým ten je stavu, jestli má taky ty nálitky. Ten vypadá, že je úplně nemá. Tady takovej jenom jako chloupek, protože oni ty nálitky potom, říkám, oni brání tomu, aby to zajalo do toho otvoru. Tak. Dobře. Tak, takže ten druhý, ono se to samozřejmě zase všechno vyklá a teď je to maličký a člověk na to nevidí a jedno s druhým a druhý s třetím. Tak, pozor. To zase, tady to klade poměrně velký odpor. Tak tady já tomu trošku uberu na tom zámku. Protože zase jako úplně to tak jako velký odpor nechci, aby to kladlo, protože to znamená, že to tak akorát půjde jako ulomit. Já se omlouvám, že jsem furt strkám tu hlavu, ale já nemám jinou možnost, protože já na to prostě nevidím. To je tak strašně drobný a průsvitný, že tak už to tam cvaklo na té jedné straně. Tak, teď musíme ještě to dotlačit na té druhé. Tak, možná mohl nalakovat to až potom, ale odírám si to, nebo ne? Ne, odírám. Tak, takže teď to tam zase ještě musím jako dotlačit. Jo, tady to jde dost jako blbě. Tady to klade. Jo. Už to musí zacvaknout. Tak, už to zacvaklo, už je to tam. Tady ještě trošičku by to chtělo ještě úplně chloupek. Tak, je tam. Je tam, krásně, narovno. Jo, máme, je tam ty krytky těch světýlek. Tak a teď to dáme pěkně
na auto. Tak. Ulala. Ještě to opucuju. A přitáhnu si tady tu šézu pod sem. Jo. To koukám, že mi to jde aj s tím ručníkem. Už to je tak těžký, že už je to samosvorný. Ještě to mám na té hadře. Tak, jo, a tady to upevním tady do těch otvorů. Musím kouknout. Tak. A přitahuju čím? Přitahuju dvěma CPčkama. Úplně stejně. Tak ono to stejně nebude držet. To je překvapení. Nikdy nic nedrží. Vždycky všecko padá. Takže si připravím CPčko. Aspoň jedno. Tady si ho hodím do VDčka. A teď si teprve teda to tam nainstaluju. Tak. A šroubuju. Pěkně to přitlačím, ty kastly. Tady nemusíte dotahovat na vraždu, protože tohle nebude nějak namáhaný, tohle ten díl. Tak ať vám ten chrom neprdne. Takže sice dotáhnu na doráz, ale jenom až se šroub zastaví citovku. Tak. No, takže my máme v tomhle ohledu hotovo. Jo, takže když se na to teďka podíváme, tak vidíme, jak je to tady krásně nasazený. Máme tam udělanou pěkně tu gumičku. No. Ještě by to tady chtělo. Tak to půjde ještě dolů, já to ještě láknu. Tak, jak jsem říkal, jsem to trochu přeláknul, protože to bylo takový jako trošku vidět, že když se to dalo k tomu autu, tak bylo vidět, že ta gumička není dotažená úplně dokonale po tom lemu. Teď už je krásná, dobrá. Tak je to takový jakýsi zprohýbaný. Nebo zprohýbaný. Jsou tam cítit ty vevnitř ty kotvici pouzdra. No a teď nás čeká spasování s tou přední částí, kdy, jak jsem říkal, já jsem dráty odinstaloval z motorového prostoru, fakt to byla úplně strašlivá práce. Dal jsem, samozřejmě blatníci byly předtím, ale protáhl jsem mi do blatníku jako zevnitř těmi otvory. No a tady teďka tak nějak nenápadně je musíme dostat. Tím pádem tady ten jeden drát jako je pryč odtud, protože ten teďka samozřejmě už je vedený jinudy, takže ho tam potom budeme instalovat znovu, protože ho mám připojený k autu z druhé strany. To je ten vlastně blinkrovej, který mi jde z toho podvozku dneska. A tady je teďka ten drát, který je ke světlometům předním. A my se teďka s tím musíme nějak poprat, abychom ho dostali dovnitř, protože on mi do těch blatníků teďka bude procházet tady tou dírou, která je bude vlastně zadělaná. On teďka vylízá ven tudy, tady jsou takový otvory a on se samozřejmě musí nějakým způsobem dostat do toho blatníku. Takže teď toto asi bude ta kauza, jak ten drát, se podíváme, protože ty blatníky budeme ho muset odbočit už tady. Tak, před těmi podběhy. No a blatníky se teďka, celá ta přední část, ta sestava se musí dostat do těch sloupků.
No a přišroubovat ho VM-kama. A nejlepší ten popis tady, jo. Takto by měla vypadat podlaha interiéru po instalaci předních a prostředních dílů koberců a montáži předního sedadla. No, tak asi tak, jo. No, fakt jako návody de Agostiny, to je úplně samostatný literární útvar. Tak, takže my se teďka musíme, to musíme nějak jako napružit. To si myslím, že teďka to bude trošku takový jako dramatický. Jako jedna strana jako půjde dobře, ale člověk nesmí odrbat dveře. Tak, tak jedna strana a tu druhou stranu budeme se trošičku napružit. Tak, tak je tam. Říkám, člověk musí dávat pozor na dveře, aby je neodřel. Tak, tak, šup. A hlavně jsme si ukázali, jak moc se ty dveře dají otevírat, což je trošku jako komplikace z mého pohledu, protože ty dveře, když se tak moc dají otevírat, tak oni podle mě budou mít tendenci chodit do těch blatníků. Tak já bych to teď vůbec ještě neskoušel, dokud ty blatníky nemám přišroubovaný. A řekl, že to tak nějak jako docela klade odpor. Jako mám je tam nasazený, ale je vidět, že ty blatníky trošku jako na tom předku jsou takový jako rozhozený. Když ho, když je ty blatníky budu tady šroubovat, začnu na té pravé straně, tam je evidentně větší vůle v těch blatníkách. Takže zase si to tady opřu tu krabičku, protože se mu nějak jako nechce k tomu autu. To by tam mělo sednout jak prdel do gatí. A tady v té horní části, jako kdyby to nějak jako se tomu nechtělo se to s tím autem spojovat. No, tak uvidíme, tam zase jako tak žádnej velký zádrhalec být nemůže, protože tam jsou prostě čtyři jednoduché díry. Promiňte, tři. No tak je tam nandáme. Tak. Tam ukazuje, že samozřejmě nějaký dráty vidíme, ale tak dobře, jdeme na to, jo. Takže to jsou VMK, to jsou ještě o kus větší šrouby než SMK. Tak jdeme na ně. Teď tam toho asi jakoby úplně moc jako neuvidíte, ale to se bohužel prostě nedá asi nic dělat. Protože já se tam musím, tak já to takhle jako ukážu. Jo, já zkusím posunout tu kameru, já se tam musím nějak dostat, jo. Tak, a zase úplně nemůžu mít tu kameru tady v tom poli pracovním. Tak, se k tomu teda tam zalezu. Ty dírky, co? Pardon. To je tak, když tam člověk jako nevidí. Takže pomalu je tam začnem šroubovat. Od spodu. Teď bych šel na ten horní, tak jsem si to jakoby sfixnul. Tam nemůže nic být, tam nic jako není, tam nic nezavazí. Takže se to jen tak jakoby vyklápí vlastní vahou. Tak. Takže ho tam tím, že ho, takže ho přitáhneme. Tam to nemá jakoby přes co, tam není nic, co by tam tomu bránilo. Je to jenom takový, jakože je to asi zase jako nepřesný. Ono tam úplně nesedí jako hezky na tom sloupku, ale to je prostě odlitek, no. S tím těžko člověk jako něco zase nedělá. Tak. Takže přitáhneme takhle. Pak je dotáhneme na fest. Podíváme se, jak to vypadá teďka. Poté, co
No, jako ne, není to tady úplně jako bohvěčo. Mohl by jít jakoby líp ty kasty, ale asi nepůjde. Se podívám, jestli to tam nedělá, jestli to tam nechytá o tu rýnu, protože to samozřejmě takovýhle jako překvápka o ty není nouze na těch modelech. Bum. Jo, je to, jak jsem si myslel. Takže nic. Takže zase zpátky, pěkně zase pryč, odšroubovat. A je to tak, jak jsem čekal. Ta rýna je moc dlouhá. Tak jak to bylo u toho předku, jak tam jsme museli kus odpilovat, tak nás to tady bude čekat úplně stejně. Zatímco na jedné straně je ta rýna správně, tak tady je moc dlouhá a nepustí ten blatník pod sebe. To je ten důvod. To je ten důvod, proč tam nechce jít. Tak pojď. No tak, to je ten důvod, proč se tam tomu blatníkovi nechce. Je to délka té rýny, která se opírá tady do toho horního rohu. Tak, takže my to musíme teďka otevřít. Tak pojď. Tak, naštěstí dveře jdou tak moc dobře otevřít, že mě umožní práci s pilníkem. Tak za prvé tady je nějaký bordel, který samozřejmě tomu taky vadí. Protože každý takovýhle, i byť drobný jako nálitek, se rovná tomu, že to někde tam prostě zavazí, protože tady prostě pracujeme s milimetrama. S tím se jako to člověk jako neokecal. Tak, a teďka musím opracovat tady ten hrot, protože tady to má takový nálitek, který brání tomu blatníku, aby tam sedl. Tak. No, to prostě je litina. Ta litina byla moc dlouhá. Tak. Teď se podíváme, jestli už to tam půjde. No. Tam člověk tak jako složitě dostává. Když to tam složitě dostane, tak to pak zase složitě dává ven. To je prostě života běh. No, tak napřed zkusíme jednu stranu, jasně. Teď tu druhou. Tak, co to říká teď? Už to tam. Teď to tam sedlo jak prdel na hrnec. To je ono. Takže teď se můžeme vrátit. Použijeme napřed úplně ten nejvrchnější šroub, ať si to fixneme do té správné pozice, ve které to má být. Tak, ať už nám to neuteče z té pozice. Tak, teď je to dobrý. Jo, to fakt chtělo jenom, jak se říká, jenom chlup, jenom milimetr. Jenomže prostě i ten milimetr dělá strašně moc, když tam prostě zavazí, protože ten kov ho prostě přes sebe nepustí. A stejně tam ještě furt cosi, jaksi, já předtím mi to ale šlo. Jak je to možné? Jak je to možné? Ještě zase jakoby tady něco není dobře. Jak je to možné? Tak, ještě jednou. Takhle jsem to tam dal.
Jo. Takhle. I tam tak jako krásně zajel. Takhle. No. A takhle tam musí být. Takhle, takhle, takhle. A on se vždycky jakoby znovu jakoby odchlípne. Ale proč? Pro boha, proč? Nemá důvod. Takhle ho tam držím a nepustím. Jasně, on se totiž tak vždycky jakoby vyvrátil směrem dolů, protože to má váhu. A má to tendenci se na tom šroubu pohybovat. Nahoru dolů. Teď už tu tendenci nemá, protože teď už jsem ho tam fixnul pod tu rynu. Je tam pěkně, pěkně. Tak, tak ještě udělám tu druhou stranu. Jo, se z toho točil jak blbec. Přesně naopak. Než jsem chtěl si to otočit. Tak. A dveře se zavírají. Tak. Teď úplně stejně napřed zase tady taky půjdu na ten horní konec dědiny. Protože tam potřebuju to taky sfixovat. Napřed na tom horním konci. Ty horní hrany jsou evidentně jako to kritičtější. A je už tam nebo tam není? Pardon. Je. Uf, tam už není. Sice tam není vůle, ale je tam pořád jako milimetřík, není to o sebe opřený. Je to dobrý. Tady prostě ta rýna je trošku zrádná věc. Tak. No. Teď ten další spodek. Pak člověk říká, musí dávat velký pozor na to, až otevře ty dveře, aby mu ty dveře nešly do toho blatníku. Tak dáme i ten třetí. Tak dotáhneme to tak nějak. Skoro na fest, ale na fest úplně ne. Jo, teď tady už to vypadá dobře. On tam nějakou vůli mít musí, že jo? Protože musí dotevírat dveře. Tak nemůže to být úplně jako na dicht. To taky není to, co se chce. Tak. Teď tam dáme ten poslední. Teď už to je dobře, protože už tam ty šrouby byly. No a když už jsme u toho, teď vezmem aligátora. Protože toho teď budeme potřebovat. Se tam člověk jako blbě bude vstávat s tou rukou, tak to nepůjde. Musíme takhle, protože zrovna ten horní potřebuju vtáhnout fakt jako betelně. Tak. Pořádně to zatáhnu. Tak, protože to musí sedět. Jo, ten blatník prostě tady musí sedět. A sedí. Teď už je tam a víc už nepůjde. Když jsem ho dostal až po to, tak a teď vyzkouším ty dveře.
A fakt, kurník. Oni se musí, jo, oni mu musí ho nadběhnout. Ten blatník, jo, nadběhnou ho. Fakt se otvírají hodně a nesmí s ním přijít do kontaktu. A nejsou s ním v kontaktu. Super. Proto je důležité, aby byl ten blatník hodně utažený. On vám nesmí odstávat, protože jinak se vám s ním ty dveře potkají. Jo? My jsme si teďka tady vyzkoušeli. Tady ukážu na kameru. Tak, jo, že se s ním ty dveře fakt nepotkávají. Hele. Jo. Teď jakoby je to nebezpečný, ale jdou nad něj. Jdou nad něj. Jo. A pěkně ho nadejdou. Tak. Takže teď ještě utáhneme tu druhou stranu. Úplně stejným způsobem. Takže to je přesně to, co musí jako být 100%. Tak tady furt s tím hraju hokej, s tím světlem, protože prostě jo. Tak. Tak, tady je to důležitý, tady musí být ty spoje fakt hodně, hodně pevný a hodně na fest. Protože tady jde o tu dráhu těch dveří ve vztahu k tomu blatníku. Dveře nesmí být utopený, ale na druhou stranu nesmí se toho blatníku dotknout, že člověk otevře. Tak úplně stejně, chodí dobře, proto mají takový naložený hodně ty panty. OK, tak to máme. Tím pádem máme auto v celé jeho délce, krásně udělaný a vlastně tím pádem můžeme si říct, že díl číslo 96 je hotový.